Happy. Mami, on se bojí? Aha. Máš špinavou prdel. Máš tady po nějaký hovno. Táňo! Ho! Hop! Táňo! Tak a jdeme dolů. Martí, kde je balón? Tady, kudy tam vlezeš. Tak tam vlez. No já ne teda. Tak Martínek. Tam, ale Martí. Tam nemůžeme. Aha, co se mu říkáš? Není. No to tam nemůžu. Martí, nedělej to. Tady bych se jedině mohl podlíst. Bude ježek, klíšťata a tak dále. Do. A to vůbec nebudu hledat. Jdeme, Marti, konečně. Já. Marti, kde je míček? Tady. Kde je míček? Tady. Těžkej, aby to byla úplně potáhaná.
se no si vede mai. Ciao, fate dire ciao. Ale jenom, hele, jestli vám, když by to udělala já.